Michael Havas, filmař, scénárista a producent, vyrostl na Novém Zélandu, vystudoval FAMU v Praze a jako scénárista, režisér a producent se také podílel na více než 50 dokumentárních filmech pro významné prestižní stanice jako BBC, Discovery Channel a další. Tak vás vítám ve studiu, dobrý den. Děkuji, dobrý den, jsem rád, že jsem tady. Váš poslední počin se jmenuje Beyond the Battalion a pojednává o 28. maorském batalionu, který byl nasazen, byl to čistě maorský batalion, který byl nasazen na válčiště druhé světové války. Vy nejste maor, vyrostl jste sice na Novém Zélandu, vystudoval jste částečně tam. Co vás přimělo k tomu, že se budete věnovat téhle tematice? No ono to začalo úplně náhodou. Začalo to tím, že jsem jako student na FAMU jsem si udělal dovolenou na Krétě a byť jsem měl MA z Auckland University a měl jsem pocit, že jsem nějaký vzdělaný člověk, tak když jsem tam přijel tehdy s přítelkyní, tak vstoupili jsme do kafeňonu, do kavárny ve vesnici, která zažila něco jako Lidice, 180 vyvražděných, nejenom muži, ale žen a děti. A teďka jsme vstoupili do ty kavárny, sedli jsme si tam, to bylo v roce 73. Hrobový ticho, každý čekal, jakým jazykem promluvíme, protože přítelkyně byla Švýcárka, tak jsme promluvili německy. Přišel policajt ke stolu a ptal se mi, odkud jsem. A v tom okamžiku, jak jsem vyslovil kouzelný jméno Nový Zéland, tak se otočil a vypuklo neskutečný halo. A od té doby jsem nemusel platit za jídlo, pití, dokonce jednou nám rybáři dali loď na spaní. A já jsem cítil takovou zvláštní pokoru nebo hanbu, protože jsem si řekl, jak to, že já tohle jako Novozélanďan nevím, protože ten důvod byl, že tam byl ten maorský pluk i bílí Novozélanďani a položili tam svůj život. A do dneška ty Kréťani na to nezapomněli. Ono se to nedělo jenom na Krétě. Kde všude ten maorský pluk byl a kde všude leží vlastně ti stateční lidé, kteří jeli položit svůj život do zemí, které byly skutečně hodně vzdálené? Začali v Řecku, no vlastně začali v první světové válce, jenomže v první světové válce ty bílí Novozélanďané jim nedůvěřili, tak směli jenom nosit lopatu. Kopali zákopy a nosili zraněný, ale nesměli nosit pušky. A když vypukla druhá světová válka, tak ten jejich nejvyšší vůdce, Sir Aperananata, řekl jim, jděte jako dobrovolníci, protože když budete obětaví, tak vylepšíte naši společenské postavení na Novém Zélandu, protože v té době oni byli skutečně jako většina Maorů byli na venkově. Většina bělochů, bílých vojáků, kteří byli v té armádě, v životě nepotkali Maora. Ty byli všechny někde venku, daleko, nebyli v městech. Dneska je to úplně jinak. Takže když Churchill poslal novozélandskou armádu do Řecka, tak začali v Termopilech, pak byli poraženi, vstáli se na Krétu, pak tam byli taky poraženi, pak se dostali na severní Afriku a v podstatě největší ztráty měli v Monte Cassino. V Itálii. Pevně doufám, že film Beyond the Battalion filmaře Michaela Havase se brzy dostane i do České televize. Vypráví příběh 28. maorského pluku, který bojoval ve druhé světové válce. Maorové jsou válečníci svojí podstatou. Jsou nebo je to jenom moje neznalost? Je to skutečně významná součást jejich života. Dneska se to transformuje na pole rugby, tam jako přetavujou tuhle tu jejich schopnost a je to všechno postavený, dokonce je zajímavý, že v tom pluku, oni je rozdělili v té druhé světové válce do roty A, B, C, D a dali je podle kmenu, protože ty kmeny měly svoje minulosti a protože to není písemná kultura, je to všechno v paměti, tak oni si velice dobře pamatovali, který kmen je přepadl kdy, kvůli které ženě, většinou kvůli ženě. A vlastně tam ten pojem utu nebo pomsta pro ně je velice důležitá. Čest a pomsta
oplata, abych to řekl možná správně. To jsou důležité prvky. Ale je zajímavý, že mají k tomu úplně jiný vztah. Hlavně k té smrti mají úplně jiný vztah. V tom filmu, tom druhém filmu, který jsem o nich točil, tak ten maorský můj, bohužel dneska zesnulý kamarád, ten tam probírá vlastně na německém hřbitově, že ve smrti jsme si všichni rovní a vůbec nepěstujou nějakou jako příkoří, nebo jak se to říká česky, jako že ublíženost. Ublíženost. A dokonce ta řeč byla tak silná, že ředitelka německých válečných hřbitovů mu napsala dopis, aby jí tohle z toho vysvětlil, protože ona nebyla schopná to pochopit. Naštěstí tahle řeč je vlastně i v tom posledním filmu Beyond the Battalion. Když jsme mluvili o tom, že ta maorská kultura v té době, kdy vlastně oni dostali příkaz, že mají jít do války, dostali... Nebylo to příkaz, to bylo dobrovolníci. Bylo to doporučení toho nejvyššího náčelníka. Tak a vlastně i v tom filmu se diskutuje, v tom vašem prvním filmu z počátku 70. let o budoucnosti maorské kultury. Kam to dotáhli teď? No, v té době to vypadalo velice bledě, protože já si pamatuju v 50. 60. letech, když jsem chodil do školy, tak nebylo to in být maorem. Byli fyzicky potrestaní, když promluví maorsky ve škole. A vlastně dokonce teďka, jak ten film běžel na Novém Zélandu, tak mě psala jedna paní maorka, že byla adoptovaná, vzali ji z dětského domova a dali ji do nějaký bílé rodiny a to byl nějaký utajený program, jak tu rasu asimilovat a vygumovat. A ona řekla teďka, pojďte natočit o tom další film. Takže ty filmy mají zvláštní dopady. Mě by ale zajímalo, kde jsou maorové teď na Novém Zélandu. Zrovna v té době, když já jsem to točil, tak nebyl jeden jediný maorský filmař. Ani před kamerou, ani za kamerou. A co Julian Arahanga? No Julian se objevil před kamerou, to je můj kolega, úplně úžasný kamarád v této věci, spoluautor, spolurežisér tohoto filmu. Ten se objevil ve filmu, který tady je známý trošku, Kdysi byli bojovníci, kde on hraje před 22 lety rebelujícího syna, který nenávidí svého opilého tatínka, který zase mlátí jeho maminku. Jeho začátek je jako herec. Jo, ale v té době nebyli filmaři, takže tyhle ty posvátné filmy, tyhle ty první dva filmy, to byly vůbec první filmy, které se tou tématikou zabývaly, natočil nějaký zvláštní bílej Evropan, Novozélanděn s českýma kořeny. A já jsem tohle celý život jsem vždycky měl pocit, že ten druhý film měl točit nějaký Maor. K tomu se ještě dostaneme, ale mě by zajímalo, jak to mají vlastně Maorové teď v současnosti na Novém Zélandu, jestli ten jazyk se vzkřísil, jestli mají školy, jak to funguje? V těch 70. letech, to jsem začal, pak jsem to opustil, ale v těch 70. letech začíná taková zvláštní renesance. Byla jako spojená s takovým celosvětovým hnutím Black Power v Americe, televize tomu hodně pomohla. Začali zkoumat ty křivdy, které se zrodily po 1840, když Maorové podepsali s královnou Viktorií smlouvu. A vlastně i přes ten rugby, my jsme hráli rugby s Jižní Afrikou, apartheid. Teďka my studenti jsme říkali, naše Maorové, naše kamarádi nesmí do Jižní Afriky, protože tam dostávají čestné bílé občanství, aby mohl se nějaký jihoafrický hráč dotknout Maora. On tam přišel a do pasu mu dali čestné bílé občanství. To byly absurdní věci. Takže tahle ta renesance se jako začala rodit v 70. letech. A dneska je to tak, že žádný Novozélanděn, politik nebo businessman, když jde na nějakou důležitou schůzi, se nepokusí aspoň částečně promluvit maorský. A celý ten systém, jak se člověk představí, je maorský. To znamená, když Maor se sejde s Maorem z jiného kmena v minulosti, tak řekl, já jsem připlul na Nový Zéland v kánoji Aranui. Moje hora se jmenuje Taranaki, protože to byla ta první geologická věc, kterou on z té kánoji viděl. Moje řeka se jmenuje Whanganui. Jo, a takhle oni se identifikují. No a dneska je to tak daleko, že 15. března letošního roku novozélandská vláda prohlásila tuto řeku Whanganui, třetí nejdelší na Novém Zélandu, lidskou bytostí. To je lidská entita.
vyčlenili 30 milion dolarů na legální zpracování toho copyrightu, 60 milion dolarů na jako ekologickou tu. A kdokoliv ublíží této řece, ublížuje těm Maorům, kteří na jejich březích žijí. Takže skutečně tam se stal ten zázrak, že ta maorská kultura infiltrovala to takové realistické britské myšlení. Když se ještě dostaneme na to bojiště, tak vy jste měl to štěstí, že jste jako mladý student v 70. letech vlastně s těmi přeživšími všechna ta bojiště navštívil. Jak bylo těžké pro vás jako pro filmaře vlastně vědět, co si můžete a nemůžete dovolit? Vy jste nebyl Maor a na těch hřbitovech druhé světové války se odehrávaly obřady. Jak jste věděl, kam můžete a kam ne? No, my jsme tohle co řešili s Vilkem Filačem, který pak se stal slavným kameramanem Emira Kostorice. My jsme to nevěděli a bylo mi řečeno, že to berou tak vážně, že když překročíme nějaké imaginární linky mezi živým a mrtvým, že nás ten hlavní Maor s tím oštěpem probodne. Jo? Jako to skutečně, to oni brali velice, velice vážně. Protože se to odehrávalo několikrát na několika bojištích, tak jsme postupně tohle z toho dešifrovali. Navíc měl jsem tam jako pomocnící mladou Maorku, která pak se stala velice významnou učitelkou maorštiny. Ten princip spočívá v tom, že když zemřeli ty Maorové během bitvy, tak neměli u sebe svoje staré ženy. Jo? Jako ty kujes se jim říká kuja. A tyhle ty staré ženy jsou ženy plné moudrosti a ty fungují na tom obřadu nebo v rámci obřadu jako mediátor mezi živým a mrtvým. Ty se dostanou jako první na ten hřbitov a vyvolávají ty mrtví, aby povstali a přivítali ty živý. No a to je v tom okamžiku, máte daný ten terén, tam jsou ty mrtví, tady jsou ty živý a mezi tím jsou tyhle stařenky, jo. A my jsme zažili velice zajímavé věci s nima, protože oni vlastně udávali to. Když já jsem v Istanbulu zatáhl asi 10 bodyguardů z těch statných velkých Maorů, protože s Vilkem jsme chtěli točit v bordelu, protože jsme chtěli do toho filmu vložit téma, co dělají ty muži 5 let od svých žen v Evropě. To se dostalo na tu loď zpátky a já jsem byl vyzván těmi stařenky, abych jim pěkně vysvětlil, proč v rámci 5 dní plavby jsem ty muži vzal do bordelu. A když jsem jim to pak vysvětlil, že ty muži se probouzeli ráno a nevěděli, jestli večer budou živí a že měli tyhle ty potřeby a že to bylo součást toho masakru, ty tragédie, tak oni tou hlavičkou takhle vážně přikývá a říká, ano, tomu rozumíme. Když se tam něco odehrává na tom hřbitově a v tom filmu je to nádherně vidět, tak já cítím tu vážnost, ale vůbec nevím, o co se jedná vůbec. Teď, jak jste mi to vysvětlil, tak tomu rozumím, ale vlastně je mi líto, že to nedokážu víc rozšifrovat. Nechtěli byste ještě s tím filmem se trošičku posunout dál, mimo tu maorskou společnost a trošičku dešifrovat vlastně ty jednotlivé obřady? Tak já nejsem antropolog, byť přednáším vizuální antropologii, ale my filmaři jsme chudáci, my jsme takový povrchní lidi, kteří jako vyrazí někam a něco natočejí a pak se snažíme nejenom to pochopit sami, ale pak ještě to přetlumočit někomu jinému. Já jsem to bral takhle jako, že to bylo rozloučení. Takhle ty Maorové mají strašně silný smysl pro rodinu. Oni tomu říkají fánao, to je taková ta široká rodina. A v podstatě, když někdo zemře, tak ty lidi putují přes celý Nový Zéland, aby přišli na to místo, dneska jak jsou rozšířený. Takže podobně, tyhle lidi, to trvalo do 1977, 33 let po válce, než si mohli finančně to dovolit. Oni si prodali svoje auta například, aby mohli si zaplatit tu jízdenku. Tu jízdenku na ta pohřebiště druhé světové války. A to bylo pro ně strašně jako důležitý. Oni se chtěli s nima rozloučit. Ta Hine udělala takovou tapiserii, takový kobereček, aby to tam přinesla a dala na ten hrob v El Alamein, protože to byl její strýc. To je to rozloučení.
Už tady spousta těch zajímavých slov padla z té maorské kultury a z těch výrazů a mě zajímá jedno jediné slovo a to je aroha. Jestli ho vyslovují dobře. Velice dobře. Vidím, že Hawaii se tam ještě nezakotvil, protože v hawajištině je to aloha. Aloha. No. A je to to samé? Já si myslím, že to je to samé. Je to jako strašně široký pojem lásky. Jo, je to jako něco, co máte v srdci, co můžete předat někomu dalšímu. Je to jako to obejmutí. A tak jako to slovo, teďka jak jsme natáčeli, tak jsme to slyšeli často. Co pak slyšet to slovo často, ale cítit vlastně tu přítomnost toho, co to slovo naplňuje. To slovo, které ještě nestratilo význam, protože já to na Havaji cítím. Když přijedu na Nový Zéland, ucítím to? V každém případě. Já jsem měl ten podobný jako strach, jako jestli to tam ještě je, nejenom vůči Maorům, a měl jsem to taky vůči těm Kréťanům, jo, protože to pohostinství na Krétě, to se nedá popsat. Dokonce dneska, když potkáte Řeka z pevniny, tak on vám řekne, ty Kréťani jsou blázni. Jo, jako to, oni vám dají všechno, i když nemají. A to bylo tak v té válce a v tom proto mluvím o tom ve vztahu k slovu aroha. Ta láska, to je pohostinství, to je všechno. A v tom oni si sedli, protože já jsem to slyšel teďka několikrát, mě to strašně překvapilo, že ten Maor, který tam byl, který se nedostal pryč a pak se musel 3 roky schovávat v jeskyních a oni museli ho chránit, krmit. I za cenu, že když se to prozradilo, tak Němci zabili celou vesnici. Říkám 70 takových vesnic. No a tam je vidět, že oni mají podobný cit pro pohostinství, podobný cit pro rodinu, podobný cit pro hrdost. Jo, to všechno patří do toho. Takže Maoři v podstatě si z Řeky velmi dobře rozuměli. Z Kréťany velmi dobře rozuměli. Jak to bylo v jiných částech světa? Tam už to asi nebylo úplně. No, já bych, a tohle, co ještě se nesmí na Novém Zélandu říkat nahlas, ale když skončila válka, tak spojenci se báli, že tyto převezme Triest. Takže poslali tam jako kanonenfutter, poslali tam ty Maory. A ty tam byli několik měsíců v jedné vesnici. Tam nebyli žádní Italové, muži. A tam ty velitelé jim dovolili mít ty ženy ve svých stanech. Tam se zrodili neskutečný milenecký příběh. A to je ten další příští film, který by se měl točit. Tam se splodilo nespočet dětí. Když skončila válka, tak oni směli ty ženy mít v těch stanech, ale nesměli je vzít domů, museli domů, dostali befel a jedou zpátky na Nový Zéland. A ty ženy stály na tom, mě to popsal jeden Maor, stály na tom nástupišti a všichni plakali a loučili se se svými souláskou. Hmm. Jo? Takže ta válka dělá velice zvláštní věci někdy. Vy jste, Michaeli, v roce 1973 natáčel vlastně tu cestu lidí, kteří přežili z toho 28. maorského batalionu zpátky do Evropy na ta bojiště. Kolik těch lidí ještě dnes žije? No, dneska my víme, jako z těch, kteří byli na ty plavbě, ta plavba byla v 77., to byl ten druhý můj film, tak já vím, já jsem potkal čtyři lidi z těch 500, jestli to skloním. 500. Jo. A v podstatě vím, že jich je pár víc a tohle, ty, kteří dneska žijí, které já jsem potkal, to nebyli válečníci, to jsou jejich děti. Jo. Z těch skutečných válečníků myslím si, že už je pár veteránů, ale už dneska například, když jsou ty oslavy na Krétě, tak těch 26 hodin letadlem, to už nezvládnu. Proč stojí za to mluvit v evropském a světovém kontextu o tom, co má za sebou 28. maorský batalion v druhé světové válce? Tuhle tu otázku jsem si kladl pořád, když jsme to teďka dělali, a myslím si, že jedna věc je vůbec, co je minoritní kultura. Jo, tohle z toho, a mám pocit, že jeden z důvodů, proč se mi dařilo s těmi Maory mít tak dobrý vztah, je, že sám jako z toho českého kontextu pocházím z minoritní kultury. Bylo by to jiný, kdyby to točil Brit s tou
koloniální, jako s tím pohledem imperátora. Myslím si, že Češi vždycky měli takovou tuhle tradici, Vojtěch Frič například, nebo Hrdlička. To byli lidi, kteří skutečně jako první z Evropanů poukázali na to, že to, co se děje v Jižní Americe nebo v Severní Americe, je genocída. Takže myslím si, že ten message, že malá skupina lidí může vybojovat svoje místo na výsluní, domluvit se s tím majoritním, s tou majoritní kulturou, to je pro mě velice významná věc a vidíme teď, jako skutečně celý svět je v nějakým zvláštním pohybu, zejména Evropa, a myslím si, že bychom se měli nad tím zamyslet. V jakém slova smyslu? No, já tenhle jinotaj nechápu. No, myslím si, že když tady minoritní problém v Česku například byl, se týkal pouze Romů, tak to bylo velice jasný. A Romové to odnášeli. Teďka se to týká lidí islamského vyznání a Romové se můžou na chvíli oddechnout, protože my teďka nenávidíme lidi z islámu, ale až se tento problém, pokud se vyřeší, tak se vrátíme pak k té původní minoritě. A je to otázka, jak tu inkluzivitu, kdy se nám podaří udělat to, co se stalo například na Novém Zélandu, protože v 50. a 60. letech, jak jsem říkal, skutečně ty Maorové na tom nebyly dobře. Dneska jsou na tom velice dobře a vlastně obohatili tu bílou společnost. Vy jste použil to slovo těch starších žen, takových těch zkušených. Kuya. Kuya? Jo. A to je protektorka, to je babička, to je nejmoudřejší žena kmene? Kdo to je? Protože i vím, že na promoci vašeho syna se zvedla jedna žena, no, která vlastně tam předvedla něco neskutečného. Oni jsou velice, jako skutečně, jako je to ten klasický obraz, že do první linii obrazně jde ten chlap s tím oštěpem, ale vzadu je ta žena. A skutečně ty ženy, to je v podstatě takový, já nejsem antropolog, možná, že to, co teďka říkám, není přesně, ale působí to na mě jako matriarchát. A ty ženy jsou jako vlastně to, ta nádoba, ve které je ta celá kultura. Jo, ty chlapi jdou a ty vybojujou, ty zaručejí to bezpečí, ale ty kulturní věci jsou u nich. No a pak je ten touhanga, to je ten šaman, jo, který jako umí to tetování a všechno. Ale co je velice zajímavé teď, kolik generací můžeš ty ze své rodiny pojmenovat? Protože oni teďka ty vůdce, ty kulturní vůdce jsou schopní se vrátit 46 generací nazad. Si sednou a skutečně to odrecitujou. A já jsem schopen, já nejsem ani schopen říct všechny jména svých prarodičů. Co bude dál? No, teďka nemyslím z Maory, ale obecně já už jsem načrtla vaši bohatou činnost na různých vyhlasných stanicích. Ne, tady je to skutečně tak, že někdy se stane, že film způsobí víc, než člověk čekal. My jsme ten film pustili teďka 20. května na Krétě v Chani, v rámci těch oslav nebo pětních vzpomínek na válku. A k mému úžasu předseda Crete Cultural Association, kulturní asociace Kréty, a zakladatel filmového festivalu tam, Mateus Franciskakis, řekl, já, když jsem viděl ten film, tak jsem se rozhodl, my musíme na Krétě založit archiv o bitvě. Oni nemají, oni do dneška nemají archiv na Krétě. Tak ten film toto zavinil, způsobil. Já chci s tím filmem udělat prodlouženou verzi, která vysvětlí víc ty maorské aspekty, ty krétské aspekty, vysvětlí víc i ty komunistické věci, které já jsem zažil v normalizaci tady, protože to je všechno relevantní, si myslím. No a v podstatě jsem se stal ambasadorem toho nového archivu. Chtěl bych udělat například, když ten film poběží, kdyby poběžel tady v České televizi, udělat besedu a pozvat lidi z Kréty, protože tam, kde je 70 tisíc vesnic, kde, pardon, 70 vyvražděných vesnic, a tady máme dvě. A tady vím, že velká část populace, která dodnes říká,
neměli jsme toho Heidricha zabít, jo, protože tady zemřelo, já nevím, 5 000 nebo 10 000 lidí. Zkuste to říct někomu na Krétě, že tam je desítek zabitých lidí. Oni to vnímají úplně jinak, protože vědí, že za naši svobodu se platí. A ta svoboda může být komerční, může být politická, může být jakákoliv, ale my ji nedostaneme zdarma. A si myslím, že toto je téma, který by se měl nějak jako vyslovit. Bylo by zajímavé mít takovou besedu, si myslím. Jak se vám s takovýmhle přesvědčením žije v moderním světě, který zas tyhle věci rád odsouvá, nechce je úplně řešit a lidi, kteří takhle planou, tak třeba někdy i nějakým způsobem ostrakizuje? Tak my tohle se bereme, já si myslím, jako Julian, když slyšel, on bohužel nebyl v Chani na tom, bylo to na velkým plátně 6 metrů krát 5 metrů, tak když jsem mu popsal tu reakci, tak mu říkal, no, to je proč děláme tyhle ty filmy. Jo? A myslím si, že to ten jiný postoj, ten majoritní postoj je vlastně ta inspirace, z které my čerpáme, proč tyhle si věci chceme dělat. A jako nejsme bohatí, ale máme tento pocit, že jsme něco udělali slušného a že vlastně vracíme lidem jejich paměť, snažíme se. A vím, že teďka krom toho, že chceme dělat tyhle si filmy, tak se rodí další náměty i s Krétou, spojený s Krétou, nebo věci, které jsou tady v Česku, na Novém Zélandu. Chtěl bych například s Julianem, jsme říkali, natočit film o Československo jako jediný stát na světě, který byl legálním výrobcem LSD na export. Václav Happel o tom natočil úžasný film Člověk neumírá žízní. Tak to jsou takový nápady, protože teďka je renesance LSD, se to vrací jako... Je to tak, nedávno tady seděl profesor Jiří Horáček, neuropsycholog, a mluvili jsme o tom. Dnes tady seděl dokumentarista Michael Havas, hlavoplná nápadů a tak minimálně na dalších 30 let práce. Děkuju za vaši návštěvu, děkuju za alespoň nahlédnutí do maorské kultury a ať se vám daří. Děkuju, Luci, děkuju moc. Lucie Výborná od mikrofonu přeje krásný den, ať se daří i vám. Děkujeme, že sledujete YouTube kanál Radiožurnálu. Pokud se vám tenhle rozhovor líbil a nechcete si nechat ujít další, klikněte prosím vlevo dole na tlačítko odebírat. Děkujeme.